Herec Filip Tomsa alias poručík Kamil Sedláček z policie Modrava si sáhl na dno v adrenalinové výzvě. Zakusil výcvik speciálních jednotek SWAT a aby obstál, vzal si na pomoc pár svých hereckých kolegů. Jak si křehké umělecké duše poradili se střelbou, výbuchy a pacifikováním nepřítele? Podívejte se. Takhle znáte Filipa Tomsu ze seriálu Policie Modra. A takhle ho uvidíte dnes. Ruce nahoru! Filip si ve vojenském prostoru v Milovicích vyzkouší výcvik SWAT, což je speciální policejní jednotka v Americe. Podporou mu budou kamarádi a také spolužáci z konzervatoře. Teď už jsme na střelnici. Čeká nás tedy střelba ostrejma. Ty jsi dřív střílel profesionálně, sportovně? Profesionálně ne, ale sportovně. Sportovně. No. Myslíš, že dneska se to odrazilo i na tom výsledku? Myslím, že moc ne. Je to hodně jiný, to, co jsi dělal dřív. No. A přesně jsi dělal jaký sport? Já jsem střílel sportovní a libovolnou pistoli. Byl jsi ale poměrně i úspěšný. Jsi skromný. Měl jsem takový dílčí úspěch, ano. Že v dorostencích jsem byl mistrem republiky v jednom roce, ale to jako opravdu jsem byl malý a tam ještě samozřejmě ta konkurence nebyla tak velká. A proč jsi přestal? Protože jsem došel do fáze, že bych se tím musel buď začít živit, a to já jsem věděl, že to mám rád jako koníček, ale že přeci jenom jako povinnost bych to mít nechtěl. Takže to nebylo kvůli herectví? To ne, to nebylo. To chceš domů potom, ty. Ta druhá je vždycky úplně v prdeli. Zážitky.cz nás tentokrát vůbec nešetřili. Poslali na nás totiž zkušeného instruktora ze Švýcarska Martina Šmida. Myslel jsem si, že to bude brnkačka, ale už základní postoj mi dělá problém. Tvoje brácha není Schwarzenegger, ne? Díky mně musel celý tým klikovat. Tady budu asi hodně oblíbený. Během natáčení Policie Modrava přečuchnul si trošku v policejní práci, nebo dneska to bylo daleko opravdovější a spíš z dnešního dne si odneseš víc než z natáčení? Tak já myslím, že ta policejní práce, jak jako ji známe, má asi blíž k té modravácké. Je to spíš to titěrní hledání různých materiálů a důkazů a vyslýchání a tak dále. Tady jsme byli opravdu asi na ochutnávce u nějak jako zásahové jednotky a to my teda na Modravě jako jsme neměli. Kryjte tam svou! Dostali ho! Máš rád adrenalin? Já mám rád věci, které se jako nazývají adrenalinový, jakože třeba, já nevím, někdo říká potápění, že to je adrenalinový, nebo skákání padákem, nebo lezení po sklách, slaňování, takové věci. Já si myslím, že na tom není nic adrenalinového, pokud to člověk dělá jako tak, jak má a je zajištěný a tak dále. Teď to budou pořádný bomby. Připravte se! Jseš na pohled a nebojím se to jako říct, to je prostě zřejmý takový milej, hodnej kluk. Prozraď nám nějaký průser na tebe. Žádný není. Opravdu ne. Jistě, že ne. Pánové chlapi! Já si myslím, že Filip má problém ten, že nemá problém. Měli bychom mu nějaký vymyslet. Vše, co jsme se naučili, využijeme při zneškodnění pachatele. Jak jsi užil dnešní den? Užil jsem si ho krásně, bylo to skvělý. Zjistili jsme bohužel, že teda jako do profesionálů máme opravdu hodně daleko, ale bylo samozřejmě zajímavý okusit, jak zhruba probíhá jich výcvik. Dnešek jsme si všichni užili a já na tento zážitek budu vzpomínat se slzou v oku a asi to nebude dojetím, ale spíš tím slzným plnem, kterým se s námi rozloučil sympatický pan instruktor. Evánek! Nešahat.